Zdar lidi, tady Jerzy, vítám vás u dalšího videa o domácím vaření piva. Přednedávnem tak jsem vám slíbil, že udělám video pro začátečníky, který se týká čištění kivety. Takže dneska přišel ten správný čas, protože budu chystat spilku na další várku a mám tady teda špinavou kivetu, kterou potřebuju vyčistit. Já si to vždycky nechávám, byť je ta kiveta prázdná, tak si ji vždycky nechávám zkrátka v tom chlaďáku. Nechávám to tam při nějakých 5 stupních. Těch důvodů je několik. Za prvý, že jsem línej, takže se mi to nechce čistit bezprostředně po vytočení toho piva z kivety. A druhý důvod je ten, že je tam vlastně je to pod nějakým zbytkovým tlakem COčka a je to v chladu, takže to riziko, že by nám to tam nějak splesnivělo nebo se s tím něco stalo, tak je minimální. Samozřejmě tam bude nějakým způsobem zbytek nalepený těch kvasnic, případně zbytek nějakého piva, a my si dneska detailně ukážeme, jak si tu kivetu celou rozdělat, tak aby jsme ji mohli použít a vyčistit. Když se podíváte, tak první věc, kterou je potřeba udělat opět, tak se ujistit. Že jsme vypustili veškerý plyn, který v kivetě zůstal. Pracujeme s tlakovou nádobou, byť s nízkým tlakem, ale tohle bychom měli vždycky dodržet. Jaký bezpečnostní opatření. Tak. Protože jsem to měl od vazelíny, tak to tam zůstalo takhle držet. A já se teďka pokusím vám ukázat, jak to vypadá v té kivetě. Tak doufám, že aspoň částečně tam něco vidíte. Na dně té kivety tak zůstaly usazené kvasnice, ale není to nic hroznýho, přestože to tam bylo asi 2 měsíce. Takže takhle to vypadá. Další věc, kterou udělám, takže si tam napustím vodu a ukážu vám, co s tím dál. Já jsem si kivetu předběžně vypláchl, jenom doopravdy nahrubo, takže jsem tam nalil vodu. Trochu jsem s tím zaštěrchal, vylil jsem to. A teď jsem si tam nalil asi 5 litrů vody. Je s tady tou vodměrkou 6. A udělám takový předuplach, jak já tomu říkám. Takže tu kivetu si normálně zase zavřu. A vlastně propláchnem tu trubku vevnitř. Přes COčko. Na kivetu tak jsem si připojil tlakovou láhev s COčkem. Stačí nastavit nějaký základní tlak. Já jsem dal 1 bar, to, co jsem tam měl nastavený před tím nastáčení. A jednoduchá věc. Takhle to tím pěkně proženem, takže se nám propláchne celý ten systém. Ty oplachové vody by ve skutečnosti stačilo i míň. Říkám, já jsem dával nějakých 6 litrů, ale klidně 2 litry by stačily, protože je to jenom doopravdy před oplach.
Tak zastavíme tlakovou nádobu. Můžeme pokračovat. Takže přetoplach máme hotový. Jak už jsem zmiňoval v některých videích, tak tohle je originál kiveta nová, kupovaná od bahníka. A tam mám rozměr klíče 17. Jo, je to 17. Takovýhle klíč. Vevnitř vidíte, že teda na jedné straně jehla, na druhé straně není. A je potřeba, obzvlášť když třeba děláte dry hop, tak potom to prostě rozdělat komplet a vyčistit, protože ten chmel, nebo respektive ty jeho jemné částice, tak jsou schopný se dostat až do té sestavy a dělalo by vám to tam potom zlé. Není potřeba to nějak dotahovat úplně na těsno, proto i to samotné povolení by potom mělo jít velice snadno. Takže několik pohybů klíčem. A ten výstup takhle jednoduše vyšroubujete. Je tam tady ta trubička zase s těsněním a uvnitř tak je pružinka. A poslední část tak je tady ten kolíček. Takže tady ta část se dá rozebrat a potom zase sestavit zpátky velice jednoduše. Takže poté, co si celou sestavu vydezinfikujeme, tak se dá zase našroubovat zpátky, jemně dotáhnout klíčem a máte kivetu zase v provozu. Já jsem teďka to ukázal špatně. Tady tím to patří. Jo? Tak aby to bylo zase v rovině. Zpátky dáte pružinku a zase tyčinku s tím těsněním a našroubujete zpátky. Tady u výstupu, kde je jehlice, tak tam postupujeme obdobně. Takže opět stačí takto snadno povolit klíčem a mělo by to jít dobře rozšroubovat. Takže opět kolíček a pružinka. Tady je rozdíl tedy pouze v tom, že tam ještě takováhle jehlice. A tím máme kivetu jednoduše celou rozebranou. Takže manuálně očistím i tu jehlici. Ty drobné součástky tak namočím do sanitace. Nechám ji působit. A potom následuje opět kompletace zpátky. Tady právě ve všech těch částech vnitřních tak bývá často usazený ten jemný chmelový kal při použití metody dry hop.
Tak, kivetu máme opláchnutou, včetně všech jejich součástí, takže teď už stačí jenom zlehka dotáhnout tyhle hlavice, nejdřív teda rukou, a na ty poslední tahy to vzít tím klíčem. Berte to doopravdy s citem a zlehka, abyste nestrhali ten jemný závit. Tak. Kivetu jsme si rozebrali, vyčistili, smontovali zpátky a teď už ji necháme akorát vyschnout. Samozřejmě pokud bychom se nacházeli ve fázi bezprostředně před stáčením, tak bude následovat i samotná dezinfekce, kterou už jste viděli. To znamená, že rozdělám roztok horké vody s nějakou dezinfekcí oblíbenou, a celý to zavřu, proštěrchám, nechám působit klidně 20-30 minut a potom provedu vypuštění zase za použití tlaku, respektive když tam tu dezinfekci dám, tak tam pustím trošku tlaku, dám tam narážeč, aby se dostala sanitace i dovnitř, pustím, zavřu, nechám působit a potom už klasický oplach, nejdřív teplou a potom několikrát studenou pitnou vodou, která je pro oplach naprosto v pořádku. Ale to doopravdy bezprostředně před stáčením, takže ideálně třeba půl hodiny předtím, než jdete stáčet, tak aby se vám tam nedostali žádný breberky nebo nějaká kontaminace. Musíme si uvědomit, že pořád pracujeme v domácích podmínkách, nejsme v pivovaru, kde mají všechny místnosti v nějakém režimu, takže musíme dbát zvýšené opatrnosti. Já doufám, že vám to třeba některým pomohlo, byť jak jste viděli, je to naprosto primitivní postup. Přesto díky, že jste se dívali a uvidíme se u dalšího videa. Tak se mějte. Jersey out.